Tak, moje znalosti pojištění jsou u konce. Co jaká byla sezóna? No, výborné, já myslím, že nádherné, no. Jako konec, jako víc na tom jsme už neměli, ale nádherné. Vůbec nevadí, dámy a pánové, mužství Sparta! Jdeme dál! Tak jo, strůjce fenomenálního úspěchu, ten, který vzýval na Facebooku několik vtipů, adet, sny trvalý, věčně Jirka Trvalý! Od tvých nervech se toho namluvilo spousty a spousty. Má Jirka Trvalý nervy? Ze železa, jak by ne. Jak hodnotíš sezónu, jak ty se na to díváš teď? Včera bylo jinak, dneska je jinak? Tak já si myslím, že je to vynikající úspěch, no. Každý ví, že to mohlo být ještě o ten stupenek lepší, ale já myslím, že je to perfektní. Každý novinář si přeje dělat rozhovor právě s tím, dámy a pánové, Jirka! Budeme dál podle soupisky, kterou mám v rukou. Slovenská enkláva v brněnské Kometě a v obraně je velkolepá. Dámy a pánové, muž, který bojoval za Brno všemi 20, 68, Milan Hruška! Dámy a pánové, Milan Hruška! Neutíkej. Nebo, přišel jsi do Komety v průběhu sezóny. Jak to vypadá z tvýho pohledu? Dobře. Co bude dál? Počkej, takhle ne. Smlouva je, budeme dál vídat Milana Hrušku v Kometě? Doufám, že ano. Dalším obráncem, který sice nebyl úplně v těch vyřazovacích bojích, nicméně patří nám a je náš 89 Michal Teplý! A co Michala, jestli fandil? Já si úplně zbytečný. Víš, jak jsi prožíval ty závěrečný dny, týdny a měsíce? Hodně těžce. Je to těžší mimo let, než být na tom ledě? Každopádně. Tak to každopádně, dámy a pánové, 89! Michal Teplý! Mezi obránci putujeme dál. Ten, co přijde teď, tak přišel v průběhu sezóny. Vytvořil fantastickými výkony to, proč jsme právě dnes tady. Dámy a pánové, 6! Jožo Kováčik! Samozřejmě děkuji tak skvělému publiku, jako je právě to vaše. Ve dvojím provedení Jožo Kováčik! Neučkej. Sezóna se
stejného pohledu. Dejte to nezapřed, ty oči jsou úplně stejný. Prý otec bývá někdy nejistý, v tomto případě v žádném případě. Jožo, co publikum? Nádhera, čo mám povedať? Jaké byly včerejší oslavy? Takže... Budem pokračovať, takže... Vykřičený hlas a budou pokračovat! Jožo! Kováčik! Pokračujeme ekipou. Dámy a pánové, komentátoři České televize říkali, že tento muž zavedl nový fenomén. Ve finále se padá do střel po hlavě. 71! Tomáš! Já si pomůžu, ano. Je to těžký, je to tak. Ale počkat, ne, to za mnou. Čau. Co noha, zraněný sval? To je nádhera tady, vidíte lidi. To je krása. Vybačil nohu, to vidí tady ty lidi. To je nádhera. Děkuji vám. Tohle bylo. Přátelé, od nás slzí! Tomáš! Jedeme dál, ať se dostane na všechny. Dámy a pánové. Číslo 23 nosil na dresu. Stejně možná jako Míša Kempry úplně v těch finálových fázích s námi nebyl. Nicméně to je první autogramiádě, jo? A dneska s námi tady taky. Takže důležité okamžiky stíhá. 23 Radim! Já moc děkuji Tondovi, že se ujal té role doprovodu hráčů sem nahoru. Radim Ostrčil. Raďo, ahoj. Čau. Táte, jestli si dělal palce, je úplně zbytečný, jak jsi to prožíval? Jo. Přikošaté a dlouhé věty, které hokejisté promlouvají, tak víme, z čeho to je. Určitě. Tak výborně, ještě to tak si dáme vědět. 23, Radim! Jedeme dál, pokračujeme. Ještě máte sílu? Jo! 51! Honzo! Honza Švrček! Honza v dresu Komety. Musel si poslouchat? Tak určitě jsem musel poslouchat. Obrané dvojici, když s Radimem Byčánkem, jaký to je hrát s kapitánem? Ale asi to nemusí na světě, co mám může potkat. Fantazie! Grandioso! Honza Švrček! Dámy a pánové, muž, který teď v tuto chvíli přijde. Jo. Obligátní ceremonie. Dámy a pánové, muž, který
který teď přijde, tak si troufám tvrdit, že je hodně významnou postavou. Letos toho, co do pobytu a délky dnů odehrál v Kometě, jen velmi málo. Nicméně do vašich srdcí se zapsal možná třeba i nejvíc. Dámy a pánové, 16! Jirka! Kde začneme? Jako Pražák počkej, ne. Jako Pražák získat si za 2 měsíce srdce fanoušků Brna, tak to je hodně velký kumšt. Louhánovi to trvalo rok a půl, Vašíček to zvládl za 2 měsíce. Kdo byli u vás doma, ty nebo žena? Já jenom poslouchám. Tak, přiveďte paní Vašíčkovou a vy spuste! Zůstaň v Brně! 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 Dámy a pánové, v tuto chvíli po tomto muži, který přijde, končíme v uvozovkách tu první fázi, tedy obrané řady. Ještě jeden muž přijde úplně na závěr, ten je ten, který přinese to, co si chceme prohlédnout. Nicméně, pokud jste dnes četli internet, pan Alois Hadamčík ví, kde je síla, ví, kde je kvalita. Nominace do reprezentace ho neminula. 5! Tomáš! Tomáš přišel před sezónou ze Slávie, nepředpokládám, že podepsal na rok, takže tady zůstane Brně asi nehrozí. Teda takhle, váš pokřik jakoby nehrozí, jeho přítomnost v Brně samozřejmě hrozí. No. Ještě nám prozrať z toho pohledu aktuálně sezóna, jak to vypadá teď, na tvoje rozpoložení. To fantazie, to, co se tady děje v Brně, to je neuvěřitelné a klobouk dolů před vámi. Už to lítá, špunty na naši oslavu. I tento muž ve své mateřštině hovoří slovensky. Nicméně v té loňské sezóně už v Brně hrál. Na chviličku jsme ho pustili za Slovanu Bratislava, nicméně jeho srdce stále bije pro Kometu a když se ho ptali, kdo má výhodu, tak říká, výhodu máme my! My jsme totiž Kometa! 57! Jožko! Fantastická. Druhé místo je úplně super. Děkuji fanoušků. Vždycky i fanoušci děkuji jemu. 57. Jožko!
muž, který teď v tuto chvíli přijde z autobusu, přišel před sezónou do Komety, rovněž předpokládáme, že jeho smlouva nezněla jen a pouze na jeden jediný rok. Dámy a pánové, číslo 12, Leoš! Před vaším uměním, no, když jsi přicházel před sezónou do Komety, co jsi tak říkal? Říkal jsem si, že chceme udělat nějaký velký úspěch a myslím, že pojede ten stupeň, ale podařilo se nám to, že druhé místo, ale myslím, že krásný úspěch a děkuji moc fanouškům tady. Hráče, který se stal lídrem hokejistů brněnské Komety. Ten, který to burcoval, ten, který to hecoval, ten, který překonal několik statistik, ať už playoff. Na východě Čech v létě trénoval, oni ho nechtěli. My jsme ho chtěli, on je totiž náš 82 Tomáš! Tady s tou otázkou, respektive s tím pokřikem zůstaň v Brně. Bych rád, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Dámy a pánové, přivítejme obrovským potleskem pro zatím ztracenou faninku brněnské Komety. Ahoj. Jak tak se jmenuješ? Esterka. A Esterko, jsi tady s mamkou nebo s taťkou? S mamkou a s taťkou. Takže mamko a tačko, jestli nás vidíte nebo slyšíte, přijďte si pro Esterku. Nebo my si ho necháme takhle. Zůstala bys tady za stala? Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Děkujeme. Esterka, mamko, tačko, pokud hledáte Esterku, je tady stála. Děkujeme, Verči. Super. Tak, kde jsme skončili, jo? Muž, který teď v tuto chvíli přijde, tak je služebně nejstarším hráčem brněnské Komety. Dámy v první řadě už se těší, protože je to sympatiák extraligy 28 Radek Dlouhý! Podívejte do Pražáka! Rádio ze předu, tady po chviličkách! To vypadá, že to bude 10 Oce! Přeruš to! 28 Radek!
titul máš. Druhý místo má nebo nemá? Co to říkáte? Co to říkáte? Co to říkáte? Já nevím, jak dál. Co to říkáte? Hele, nedělej tady čurbes, zařaď se a jedem. Je to Pražák, tempo! Prosím vás, Tome, pohlídejte ho, ať tady dělá čurbec velký, jo? Zůstaň v Brně. Jdeme dál! Muž, jehož jméno teď v tuto chvíli zní kanadsko-americkou NHL. Ten, o kterém mluvím, ten druhej za mořem, ten je méně úspěšný bratr úspěšnějšího vicemistra republiky. 9 Roman! Roman! No, pojď za mnou. Brilliant. Ahoj. Ahoj, ahoj. Co je nového? Co máš říct? Tak jsme teplí, jo, a co? Projevil se pirátským způsobem! Roman! Zůstaň Brně! Je to rádi, když jsme kluci mají rádi! Zůstaň Brně! Pusinku! Tak. Kde jsme? Tady. Dámy a pánové, jdeme dál. Útočné formace vystužil nejproduktivnější borec olomouckého klubu v první hokejové lize. Hrál s námi a byl u nás 21 Petr Halucha! Tak Peťo, jaký je? Je tady dobře? Čekal jsi tolik lidí? No, rozhodně ne tolik. Zůstaň v Brně, to vypadá zůstaň v Brně. Se asi uvidíte. Zůstaň Brně! Ano, se uvidí. Vidíte, že jo? Zůstaň Brně! Petr! Zůstaň Brně! Zůstaň Brně! Zůstaň! Jdeme dál útočnými formacemi. Tenhle ten chlápek nabral letos a jeho forma doslova oblaků, tak jako raketa. Ten základní části to bylo fantastický. Playoff ve čtvrtfinále bohužel odehrál proti Kladnu a pak jenom kousíček proti Spartě. Nedá se nic dělat, ale jeho postihlo to zranění. Dámy a pánové, 11! Míro! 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 Čau. Co dělá rameno? Tak uzdravuje se. Už dobrý? Jo. No, zatím ne, ale bude dobrý, bude dobrý. Bude dobrý. Ty jsi to sledoval tak nějak spoza mantinelu, vždycky jsme na tebe koukali. Táň v Brně,
Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Nebojte se, zůstanu! Let's. Mír, ahoj! Ti buď chodit, jo? Tak já budu stát, super. Jdeme dál. Dámy a pánové, soupisku brněnské komety obohacuje s číslem 27 Benjamínek, 20letý Honza Kála! Janku Baka, seš lepěj! Dlouhárná kalhoty opačně, zadkem dopředu. Pojď sem, zdar. Hele, kámo, musíš nosit puky Jasně, a je to dobrý to je úplně super. a musíš poslouchat těm starým. Jo, já splním, co si přeju. To je fantazie! Honza Kála! Zůstaň v Brně, že logicky, jak mi ne. Tak. Dámy a pánové, muž, který přichází v tuto chvíli, takto letošní play-off ho v výčtu soupeřů potkalo v tom nejlepším možném sledu. Dámy a pánové, rodák z Plzně, k nám přišel z pražské Sparty, 29, Kuba! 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 Jak říkají ostatní, Kuba Korejs junior. Tak, prosím, už jste se pozdravili a řekni tu sekanou. Mámo, sekanou! Kuba! Tak, přátelé. Zůstaň v Brně! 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 Přátelé, muž, který přijde teďka, tak jeho výstup tady nemůže být slovní. Super, mámo! Výborný, jeden. Jeho výstup tady nemůže být slovní, ale musí nám to prostě ukázat. Mistr nájezdů, pan Klička, 94! Čau, Vojto. Vždycky, když ten chlápek přišel na ty nájezdy, hostující střídačka se seběhla a začali malovat tu jeho kličku. Aby to nedal, ale on to vždycky dal. Vojto, prozrať tady těm všem, teď tady nikdo z cizích není, jak ta klička vypadá. Jedu, zamíchám, zavěsím, vyjde to. Vyjde to vypadá. Tak, jedeme dál. Jenom jsem zkontroloval, jestli mohu říci, on se na mě zlobit nebude. Dámy a pánové, tento muž je co do věkového rozpoložení nejstarším hráčem brněnské Komety. Hrál v 5 týmech kanadsko-americké NHL. Má titul mistra světa 39 Robert!
brněnské Komety, už se to ví, tam je to jasný. Psali tam, že jsi podepsal Kometě i nadále. Co je na tom pravdy? Tak Brno mi dalo mladé nohy a srdce, takže určitě ano. Jdeme dál útočnými formacemi. I tento muž, když v první lize hrála Kometa, tak byl s náma. Odehrál toho spousty a spousty. Na chvíli se nám vytratil z dohledu. Nicméně, dámy a pánové, opět byl povolán do zbraně. Není to nikdo jiný než 27 Petr! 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 Hrodák Jihlavy, jestli se nepletu. Dlouhá léta, i v Komutovi a teď je zpátky v Kometě. Peťo, vítej, ahoj. Čau. Dlouho jsme se neviděli, jaký byl ten návrat? No tak úplně super. Jak moc závisí osud tvůj na fanoušcích brněnské Komety? Když teď vyvolávají to tradiční zůstaň v Brně. Tak kdyby to bylo na mě, tak se nemusím rozmýšlet a jednoznačně tady zůstávám, ale... Není vyslyší Petr! Dámy a pánové, pokud jsem říkal společně s Tomáškem Žižkou, že pan Hadamčík velmi dobře ví, kde je kvalita a kde je síla, tak i s příchodem tohoto muže je to pozvánka. Zatímco u Tomáše Žižky tam byl odstup 4 let, tento borec, který dal důležité vítězné góly, si reprezentační dres okusí premiérově. 61 Kuba! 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 Čau. Tak, pozvánka do reprezentace. Jak se těším? Těším se hodně. Co ta sezóna? Jak to vypadalo z tvého pohledu? Já myslím, že byla výborná. Nedostaneme z něj nic pořádného. Co fanoušci? Byli výborní. A Kuba! Svoboda! Kuba Svoboda má podepsáno. Má. Kuba Svoboda má podepsáno. Kolik bylo Svobodů v letošní sezóně v Brně? 3! Kolik? 3! Kolik? 3! 26! Jarda! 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 Muž nebyl v komerčském dresu. Muž a velký. Ahoj, ahoj, ahoj. Jarda Svoboda hrál krom finále Extraligy i finále Stanley Cupu. Tobě neušli. Co bylo lepší? Stanley Cup nebo Kometa? Protože Stanley Cup jsme nevyhráli a teď máme ještě šanci to dokázat znovu, takže... I na tebe se nešlo skandování, samozřejmě zůstaň v Brně, jak to vypadá? Je to ve fázi jednání a já jsem pro a když přijde dobrá nabídka, tak lže. Dámy a pánové, říkali jsme, kolik že jich bylo? 3! 88! Tomáš! Tomáš! Tomáš!
Tomáš Svoboda, Tome, ahoj. Ahoj. Tak, my jsme to špíli. Hele, když ti pan Růžička řekl, vytrejnoval jsem tě do Brna. Co tě napadlo? Tak já si myslím, že jenom pozitivní věci. To je diplomatická odpověď. Tohle, samozřejmě nám, fanouškům, tak řekni pravdu, nám fanouškům to zákulisí samozřejmě není úplně známo, nicméně všichni tihle prahnou potom, aby i v příští sezóně 88 Tomáš Svoboda v dresu brněnské Komety. Jak to vypadá u tebe? Bude. Zůstal v Brně! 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 Už máš plnou paměť dlouhé, už to zabál. Dámy a pánové, jdeme dál. I mezi útočníky samozřejmě patří číslo 69. Ondráš! Ondráš! Tak jak se to dělá, podává si poplát do šáhnou. Tady jsme, ahoj. Ne? Ne? Jo, pojď na to. Jednoduše. Dámy a pánové, Ondra Švaňhal zdraví fantastické publikum. Ahoj, Ondra Švaňhal! Tak. A... Ano, jak to vypadá? Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Jo? Zůstaň v Brně! Jo. Tak. Dámy a pánové, teď přijde ten, který to musel docela v tom rodinném kruhu hodně schytat a od svého staršího bratra si vyslechnout nejednu štiplavou a nepříjemnou poznámku. Před finále toho bylo o jejich sourozeneckém souboji napsáno spousty a spousty. Tudíž Hradčet, Hynek! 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 Ahoj tobě, čau. Když jste si ve čtvrtek po závěrečném utkání s soupeři podávali ruce, co ti brácha řekl? Říkal mi, že příští rok vyhraje Kometa. To je hezký! Dámy a pánové, není žádný tajemství, že Hynek se umístil na druhém místě také v anketě o nováčka sezóny Extraligy, takže obrovská gratulace. A počkej. Ani Hynka neminuje samozřejmě ta otázka na zůstaně v Brně, jak to vypadá u tebe? Ano, zůstávám příštího Brně. Dámy a pánové, pokud vám ve výčtu hokejistů brněnské Komety chybí jedno jméno, záměrně jsem si ho nechal až na samotný závěr. Pojďme k realizačnímu týmu. Kustot Petr Ondráček v tuto chvíli plní své reprezentační povinnosti a tak si dovolím pozvat sem k nám na pódium maséry Luboše Rozkopala, Jakuba Krejčího! Tyhle ty chlapíky asi úplně neznáte. Nicméně jejich rukama prochází obrovský potlesk o maséry brněnské Komety Luboš a Jakub! Kapi, zůstáváme v Brně? Určitě. Jak by ne? Zůstáváme!
Samozřejmě. Dámy a pánové, vedoucí mužstva, Ota Železný! Pane Železný, já se nebudu ptát, tady zůstávám v Brně. Dámy a pánové, po vedoucím družstva přichází asistent prvního trenéra, s námi pan Lubomír Oslizlo! Pane Oslizlo, jen tak od boku vystřelím. Jak dlouho už je vaše jméno spjato s brněnskou Kometou? V jakékoliv fázi vaší kariéry? Jak dlouho? Víme to teďka? Tak dlouho to nevím, ale jsem tady od roku 1976. To nám už tak, dámy a pánové, dvě jména v tuto chvíli, dva muži jsou v autobuse. Tím prvním, který přichází, je ten, který přišel i před sezónou. Dámy a pánové, muž, který drží kormidlo brněnské Komety, první trenér Zdeněk! Já jsem o vás někde četl, že vy obvykle ve svém... Moment. Že vy obvykle ve svém působišti vždycky setrváváte 3 roky, že to je taková vaše štace. 3 roky. Pokud první rok jste vicemistr, tak už pak mi to zbývá jenom příští rok titul a další rok obhájí titul. Kdyby to tak bylo, někdy je těžké i ten první rok přežít. Přežíváte fantasticky, dámy a pánové! Zdeněk! Tak si díky! Tady si troufám říct, že po tak fantastické a famózní sezóně Zdeněk Venera samozřejmě zůstane u kormidla brněnské Komety, nepletuli se, zůstáváme v Brně. Předpokládám, jo. No a šoféra moment, dobře. Nicméně, dámy a pánové, jenom vsuvka, pokud nevíte, tak jenom odbočím úplně malinkato. Peťa Hubáček ve finále finské ligy s týmem Jyväskylä vede nad Lahti 2-1. No a proč jsem na to? Hubas? Ano, i Hubasovi patří samozřejmě poděkování. No a takovým paralelním můstkem, takovou oslí frází jsem se přenesl až k muži, který tu roli kapitána vzal po něm. Dokázal to fantastické, nejlepší výsledek v novodobých dějinách brněnské Komety. Dámy a pánové, kapitán Pohár 32 Radim! Dámy a pánové, Zůstaň Brně! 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 slovo kapitána na samotný závěr. Já bych vám chtěl všem poděkovat za celý tým, byli jste úplně neskuteční.
to, co se tady v Brně děje, to jsme nikdo nezažili, si myslím, a moc vám děkujeme, bylo to super. To samozřejmě osobní otázka. Budeš pokračovat v kariéře? Já bych rád. Zůstaň v Brně. Uvidíme, jestli bude zájem. Hrátím! Samozřejmě hráči a realizační tým to úplně hráči a realizační tým, to samozřejmě není jenom kometa. V tuto chvíli pojďme zatleskat i třeba týmu marketingu. Hana Novotná, Verča, holky, pojďte za námi! Pojďte za námi! Pojďte! Veronika Šťastná, šéfová marketingu, Hanka Novotná a Veronika Víčková. Holky vám, ahojte! A... Jo, neboj, bude. Dámy a pánové, sice ten muž tady není. Dámy a pánové, ten muž, o kterém chci mluvit, tady v tuto chvíli není. Velmi nerad se ukazuje na veřejnosti. Rozhovor novinářům dává jen velmi zřídka. Nicméně tomuto muži vděčíme za to, že teď můžeme stát tady. V roce 2005 vstoupil do brněnské komety. Pozvedl ji tak, že v roce 2012 teď jsme tady. Dámy a pánové, obrovský potlesk. Libor! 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 Libore, děkujem! No a... poznámky pana šoféra, který s nima odjezdil. Úplně všechno. Pane šofér, pojďte za náma. Ten člověk. Člověk jezdil tisíce a 10 000 kilometrů autobusem brněnské komety. Obrovský potlesky pro něj. Fotografové jsou mokří, vy v prvních řadách rovněž tak. Tondo, co bude dál? Michale, děkuju. Michal Chilík! Michal! Díky. Kdybyste náhodou byli hráči nevěděli, jak nám to tady fungovalo, každý zápas, který se přenášel v televizi, my jsme tady přenášeli za tady téhle účasti.